Vítejte u nového videa. Mám pro vás špatnou zprávu. Pokud jste viděli moje předešlé video o tom, jak hlavní quest designer Pavel Sasko na svém streamu tak nějak lákal na nové DLC, opravdu většina lidí to pochopila opravdu tak, že to myslí vážně a že tak nějak týznul nový DLCčka, tak to úplně nebyla pravda. Jdem se na to podívat. Takže ještě jednou, kdo viděl mé předešlé video o free DLCčkách, tak se omlouvám za mystifikaci, ale Pavel Sasko to na tom streamu tak nějak naznačil a mně to přišlo jako fakt věrohodný zdroj, ale ukázalo se, že to vůbec tak nemyslel. Tuhle tu neděli měl další stream, kde to všechno vysvětlil. To překvapení, o kterém se zmiňoval, tak bylo to, že hrál Zaklinače dvojku na tom streamu, což je úplně v pohodě, pokud to bude jako překvapení. Vysvětlil tam, co se týká těch DLCček, jak to on myslel a tak dále. Jdem se na to podívat. Hello guys, good to see you. How is everybody doing? Jesus, there's so many of you actually already in the chat. Awesome. Really nice to see you. Guys, I can already see that there are questions regarding the DLC. You're not disappointing as always. So guys, to start with, I wanted to mention something. I've been talking in the past to you multiple times that this is my private stream, right? And that is something I'm doing on my own initiative. This is not a PR initiative, and I'm not a PR guy, right? I'm just a dev, right? Who tries to, you know, be close to you and provide you with interesting stuff. But this is not a part of our like marketing or PR campaign of any sort. I saw you guys discussing it in a chat already. You know that sometimes my words are really taken out of context from the stream, so I will be really, really limiting the number of answers I'm giving regarding any patches, DLCs, and so on. I completely understand that you're all excited and like you want to see, okay, what's gonna happen, what we'll actually do. And this is amazing for me. I'm really, really thankful for it. But I won't be really taking too many questions regarding DLC and patches and so on. As soon as we'll be able to, we'll talk to you. Like last time when I was, you know, interrogating Hellman, I made a joke that was our internal joke actually from the stream, because people were asking me, Pavel Blink, if DLC is coming. And I did the same, and I think people in the chat understood me very clearly, but then, you know, those who have been actually here just maybe from time to time or seen that on like Reddit and other places, you know, didn't know what it means, gave it different context and so on. I really want to limit the confusion from that, so please so I will limit the answers regarding DLC and patches and so on, however nothing else changes. Takže jste slyšeli, říkal tam vlastně, že to byla takový interní vtípek na tom streamu. A pro ty, kdo na ten stream chodí často, tak to rozhodně pochopili. Ale říká tam prostě, že jeho slova byly tak nějak vytrhnutý z kontextu, že ten stream nefunguje jako nějaký PR, nějaký marketing jejich hry, že to je prostě úplně co jedno, že to je jeho vlastně soukromý stream a že to prostě vůbec nebyla pravda o těch DLCčkách a že od teďka vlastně bude si tak nějak více vážit slova. Já to na jednu stranu chápu, ale všichni prostě vědějí, že internet je na tady ty věci strašně háklivý a pokud je aspoň nějaký náznak něčeho, tak se toho prostě lidi chytějí a budou tomu věřit a tady to podle mě byla opravdu informace, která byla věrohodná. Myslím si, že s tím, jak ten Cyberpunk probíhal, to jeho vydání a tak dále, tak by si měli opravdu jako vážit slova a nelákat takhle
lidi na DLCčka, že mají prostě vyjít během 2 dnů, to opravdu asi není to, co oni potřebujou, protože tím to ještě víc vlastně jako tak nějak nasírá ty lidi. Ale chápu, že to stát může, že prostě, že občas prostě vaše slova jsou vytrnutý z kontextu a je to pochopeno jinak, než to vy myslíte. Každopádně je to smůla, musíme si asi ještě chvilku počkat na nový DLCčka. Doufám, že to bude tak do 2-3 měsíců. Ten patch, který teďka vyjde, tak má být opravdu obrovský. Podle mě tam ty DLCčka ještě nebudou, ale ten patch má vlastně připravit tu hru na ty DLCčka free. Takže se to fakt rýsuje, ale myslím si, že to ještě nečekejte nějak v nejbližší době. Děkuju mockrát za shlédnutí tady toho videa a já doufám, že se uvidíme u dalšího.